Krásně vás vítám u dnešního výkladu. Doufám, že se máte krásně a chtěla bych jenom říct, že tenhle výklad není pro každého a doufám, že tato zpráva přijde všem těm, kteří to potřebují slyšet. Je to velmi hluboký emocionální výklad, který má spojitost s vaší osobou. Takže pokud jste právě klikli na tento výklad, tak je to takové znamení, že byste měli vědět nějaké informace ohledně vás a vaší osoby. Takže prosím, abyste dokoukali celé video, protože to pro vás bude takový ten magnetismus, abyste vlastně přitáhli nějaké věci, které k vám mají přijít, abyste nepřerušili energii. Jdeme se podívat, co vám tady kartičky připravili a doufám, že se vám bude výklad líbit, protože pro některé z vás to může být hodně hluboké, zajímavé, citlivé vzhledem k vaší osobě. Co nám tady tak krásného kartičky připravili, že to máte vědět? Tohle spojení, které tady vlastně je, přišlo do vašeho života, nebo přichází, přichází do vašeho života v momentě, kdy to vůbec nečekáte, protože jste v takovém fázi, kdy třeba jste po rozchodu nebo chcete být sami. Od začátku na tom je něco zvláštního. Vy a váš člověk, který vlastně tady je. Vy s tímto člověkem máte velmi silné spojení a nebylo to nikdy úplně takové klidné, takové spíš intenzivní a silné, jo, protože tady máte změnu, která se nám tady zobrazuje, tady soudce, něco se nám tady bude měnit a hlavně ty pořádky mezi vámi. Jo, vy si něco budete vyříkávat. Je to mezi vámi opravdu velmi silné. Možná vás to k tomu člověku táhne víc, než si chcete přiznat. Nebo je to i z druhé strany, jo, že on si to nechce přiznat. Právě se nám dostává zpráva, že k vám tento člověk přichází, něco vám chce říct. Jsou tady momenty, které se vám protínají právě teď hlavou, co jste s tím člověkem prožili. Možná nějaká žádlivost, podívejte, vy jste z toho až úplně na dně, řekla bych, jo. Tady v té fázi je to vlastně ono, že spolu nemáte kontakt a on za vámi přichází. A co chce? Co chce ten člověk, který vám pořád nějakým způsobem nedá pokoj, jo, protože se rozejdete a znovu jste zase v tom kontaktu, podívejte, možná, že jste si našli nějaký kontakt a on teď žádný, podívejte, jak je z toho až nemocný, řekla bych, jo, až úplně prostě šílí, co se teď kolem vás děje, možná se objevujete ve společnosti a on prostě úplně neví, co, jak se má zachovat, že vás prostě chce nějakým způsobem získat zpátky do své náruče, protože si myslí, že vás úplně ztrácí, jo. To spojení prostě ho nenechalo úplně v klidu, proto vlastně se vrací, jo, v hlavě, v myšlenkách. Je to něco, co vám vlastně přišlo něco ukázat, tady ten výklad. Máte před sebou velké rozhodnutí, které tady je mezi vaším možná nynějším kontaktem nebo někdo, kdo vlastně přichází, nějaký přítel, kamarád, ale není to milenec. Jo, vy budete možná se rozhodovat, nebo vám s ním prostě bude dobře,
A tady máme toho zloděje. On prostě bude bojovat, ta vaše osoba o vás. Dá se říct, že tady s ním prožijete nějaký románek, nebo spíš nějakou společnou noc. On vás prostě nechce ztratit, jo. On prostě udělá všechno pro to, abyste si to vyříkali. Takže dávejte pozor, co se tady mezi váma stane. Bude to opravdu velmi silná situace. Takže dávejte pozor, abyste udělali správný krok. Podívejte, jak on se přetvařuje. On má tady teď přetvářku vůči vám. On se přetvařuje, že ho nezajímáte, že ho nepřitahujete, možná, že se choval tak, jako kdybyste mu bylo úplně jedno, možná proto i odešel. A přesně to on je. Přesně tohle je on. Úplně velký egoistický pán, který prostě přetvařuje, nedává ty city najevo, jenom když už prostě je ta situace neúnosná, tak tehdy prostě zabojuje. Dá se říct, že tady má myšlenky. On na vás myslí dennodenně, ale nechce nic udělat. Jo. Tady s tím člověkem opravdu dávajte pozor, co se stane, protože navzdory tomu všemu tady je věrnost, která je mezi vámi. Řekla bych, že on prostě věří tomu, že vy jste jeho, řekla bych, taková ta prostě paní, ta přítelkyně, manželka, ale jo, ve slova smyslu. On to prostě má také v srdci, že s vámi může počítat, že pro ně uděláte úplně cokoliv, jo, ale prostě už u vás to takhle prostě není, jo. Vy už si tady dlouhou dobu cítíte hodně sami, opuštěně, prostě nevýznamně, jo, ten člověk, kterému jste dali všechno nebo dáváte všechno, prostě už u vás nemá takovou váhu, jo, proto tady máte varování, že se vrací. Jak se vy rozhodnete s tím člověkem dál pokračovat? Protože podívejte, co tady máte. Jo, vy se s tím člověkem budete cítit šťastně, zároveň budete mít opět strach, že udělá to samé. Jo, podívejte, vy ale budete v téhleté fázi, kdy už vy si budete klást prostě nějaké, neřekla bych podmínky, ale prostě už nebudete tím pádem, co se tady stalo, tady s tím přítelem nebo prostě s někým, koho teďka máte vedle sebe, nebo vám přichází do cesty, vy už prostě budete mít takovou tu sílu, vaše sebevědomí už bude trošku vyšší a tím pádem tu energii dáte hodně najevo svému milenci, na kterého myslíte. Jo, on si to všechno uvědomí, tu ztrátu, kterou prostě teďka má. Jo, myslím si osobně z výkladu, že on přijde s nějakým darem, s nějakou omluvou prostě, aby to nějakým způsobem urovnal. Podívejte, máte tady dar. I když je tady přetvářka prostě, on prostě nějakým způsobem dokáže, že vás chce znovu mít. Podívejte, on prostě chce vlastnit jakoby vaši lásku, řekla bych, jo, v tomhletom slova smyslu. Protože on je takový pořád, ale to vás i přitahovalo na tom člověkovi, jo. Máte tu znova nějakou hádku, možná nějaké vyřizování účtu mezi ním, nějaké vyčítání, dejte na to pozor, protože vy jste oba dva takové povahy, jo. Oba dva jste takové povahy, ale zároveň tady máte velmi silnou touhu mezi vámi. Vy se i tím přitahujete, jak se hádáte, tak vy víte, že prostě bez toho nemůžete být. Jo, proto se k sobě pořád vracíte, podívejte a je to prostě tady. Ten vztah bude stejně pokračovat, ačkoliv se stane cokoliv. Je to prostě takové do kolečka bych řekla, ale myslím si, že zvítězíte nad tím vším, nad tím jeho egem, nad tou jeho přetvářkou, že se prostě chová takhle a on se prostě trošičku sníží pod to ego.
Jo, on to jako prostě trošku sníží, aby prostě ukázal, že vás má rád, jo. Dejte pozor, on je i falešný trošku. Jo, on to prostě o sobě ví, ale vy to víte taky, že prostě je takový. Jo, tady je zároveň prostě zpráva, že vy už prostě vedle něj jste se cítila hodně tak opuštěně, jo. On tam prostě nedával to, co jste chtěla. Jo, to je prostě pořád dokola. Každopádně tady máte situaci, která se odehraje velmi brzy. A dávejte pozor, protože váš vztah bude pokračovat. Teď oba dva cítíte naději na to, že se to urovná, i když jsou tam problémy a problémy prostě byly. Jo, ve vašem vztahu vy jste pořád silně propojení touhou, vášní a láskou, která se nám tady zobrazuje. Proto tady máte pokračování vašeho vztahu. Myslím si, že tady ta situace, která prostě tady nastane, vy si prostě někam vyjdete, někoho poznáte a ono mu to prostě dojde, jo. Ono mu to prostě dojde, že už prostě musí zabojovat a musí ten vztah dát nějakým způsobem dokupy. Rozhodnutí, koho přijmete do svého srdce, je na vás, ale osudově jste pořád propojení jako pár, který se měl prostě sejít a který spolu má být. Vy jste oba dva dost silné povahy, takže oba dva trošičku možná nechcete ustoupit, ale mně se tady prostě zobrazuje to, že vy k sobě i tak prostě budete patřit, ať jste s kýmkoliv jiným, ať je on teďka momentálně s někým jiným, vy spolu budete pokračovat ve vztahu a ještě před sebou máte před sebou ještě nějakou cestu, takže řekla bych, že je to situace, kterou překonáte velmi brzy, může to být do týdne, do 2 týdnů a uvidíte, že buď se vám uleví, anebo prostě si řeknete, že už ho prostě nechcete. Tohle to všechno přijde za velmi brzký čas, takže dejte si myšlenky nějakým způsobem dokupy, abyste si ujasnili, co od toho člověka chcete. Protože já vím, že tady podle těch karet oba dva máte naději, že by se to mohlo ještě nějakým způsobem prostě urovnat, jo. A ono se to i urovná, ale zeptej se teď sami sebe, je to ten správný člověk pro vás? Dejte do komentáře srdíčko, komentář, jestli je to pro vás ten výklad, jestli to nějakým způsobem souzní s vaší situací a budu se těšit na další výklady.